ahoj, to je dítě z dnešního hraneční videa, co jsem dostala k Vánoc, vezmu to rychle. A neberte to prosím jako nějaký vychlubování, děkuji. První jsem dostala tady tuto kryt, se sušit, je úplně nádherný. Jako další jsem dostala několik kusů oblečení. Jako první jsem dostala dvoje kalhoty, černý a kaky. Jsou to prostě tepláky. Neptejte se mě, kde jsem to sehnala, nevím, kde se to prodává, nevyznám se v tom. Jako další jsem dostala normální obyč černou mikinu s kapucou, kterou jsem si mega přála. A má tady teda to. Už takováhle obyčejná černá mikina. A potom dvoje džíny. Modrý a šedivý. Tože takovýhle obyčejný džíny. Jako další jsem dostala hobby horse. Ano, dělám hobby horse. Dostala jsem novýho hobby horse od Adele Hobby na Instagramu. Úplně nádherný. Dostala jsem k němu teda dvě sady. Jako první je červená sada a to jsem teda dostala takovouhle úzdečku červenou s podpínkou se sněhulákem. Je úplně nádherná, to budeme používat často podle mě. Potom takovouhle ohlávku s vodítkem, ale teda je trošku větší ta ohlávka, ale tak to se když tak spraví. A jako poslední z červené sady je nákrčák. A jako další, tady mám žluto-šedivou sadu. První je teda čabraka, kde má napsanou Kasper. Čabraka, šedivá. Potom tady mám masku proti hmyzu, která je úplně boží. Šedivá maska proti hmyzu. Jako další je ohlávka s vodíkem, zase. Ta ohlávka je nastavovací, tahle je žlutá. A potom otěže a úzečku. Úzečka je teda bezprahová, bez nánosníku, tu budeme taky používat hodně a otěže. Takže si myslím, že to je všechno. Teď už se vrhneme téma okolo prostě koní a asi tak. Jako první téma okolo koní je tahle knížka. Je to Deník mého koně. Je to úplně nádherná knížka, určitě ji využiju. Takže takhle Deník mého koně. Jako další, tady mám tu šírku. Má 90 cm a tady u kolických věcí vám budu říkat, od jaký je to značky. Takže tohle je tu šírka, je to od Waldhausenu. Má 90 cm, obyčejná, černá. Já jsem teda tu šírku měla, ale potřebovala jsem novou, protože ta stará se ztratila. Tohle je tu šírka. Jako další, tu mám vodítko, 3-metrový Pareliho, má na konci takhle práskačku a má tady tuhle tu karabinu bezpečnostní. To je teda taky od Waldhausenu, že takovýhle vodítko, to už jsem chtěla taky pěkně dlouho, takže jsem ráda, že ho mám. Jako další, tak tady mám teda ohlávku s vodítkem od H&M, když se podíváte, není to úplně stejný odstíl a to vůbec nevadí. Obojí dvojí je to od H&M, tohle je velikost čety a prostě toto je vodítko H&M, takže takováhle růžový setíček, to ještě není všechno. Jako další bych ukázala asi toto. Mám tady dvě bandážky, jedny jsou růžový, jsou od Waldhausenu a druhý jsou černý, ty jsou teda taky od Waldhausenu. Jsou to obyčejný prostě flísový bandáže, i tyhle, takže obyčejný bandážky. Potom tady mám poslední z mý růžový sadičky pod sedlovku s čabrakou. Zase to není úplně ve stejný tý, ale tak to je úplně jedno. To je takhle pod sedlovku s čabrakou. Od čabraka je od H&M i pod sedlovka je od H&M. Je to teda velikost pony drezurní. Takže je taková, když se podíváte, tak je delší prostě, ale my to se nějak budeme používat jenom na obřišník a jakoby na zápřah, takže pohoda. A tady takhle na tom poutku z té strany má takhle H&M s takový třpitivý. Takže. Tak a má to teda tady takhle, když se podíváte, třpitivý lemík, tady tuto, a tuto má taky třpitivý lemík. Takže takhle z mojí růžové sady. A myslím si, že jako poslední věc, co tady mám, tak je nový čištění.
Není to teda všechno češtění, ale některý mám, takže to je zbytečný kolem po druhý. První je kovový hřbíko, má to takovou jahutku rukojeť. Je od Waldhausenu, takže je takový obyčejný prostě kovový hřbíko. Jako další, co tady máme, tak jsou tady tyhle dva kartáče, to ten je hrubší a to ten je takový jemnější a to ten hrubší. Je to teda od PIV, nevím jak se to čte, asi od PIV, prostě od tohohle, takže takhle. Má to takový kostičky a to má úplně nádhernou tady tuto. Takže prostě takovýhle kartáče. A potom tady mám tyhle z ty dva kartáče, nebo tuto je kartáč, tuto je kopytňáček, ale je to vlastně ze stejný kolekce, když se podíváte, tuto je takový růžovější, tuto je takový fialovější. Jinak je to taky od Waldhausenu, toto, není to tady napsaný. Takže prostě takovýhle to, je to úplně nádherný, miluju růžovou. A úplně jako poslední je taška na čištění nová. Černá, obyčejná taška na čištění od H&M, vidíte, že Waldhausen a H&M jsou opravdu moje oblíbené značky. Je to obrovská prostě taška. Já bych ji ani nepotřebovala, ale mám takovou malou a ta je špatná, takže právě proto jsem chtěla tuhle. Má to tady normálně takovýhle nanošení a tady tuto ještě takovýhle poutkám z obou stran. Takhle. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Každopádně jsem mega nadšená z toho, co jsem prostě dostala. Jsou to úplně nádherný dárky, úplně všechny nádherný dárky, miluju. Takže já bych se s váma rozloučila. Vlog z Vánoc najdete na mém kanále. Takže uvidíme se u dalšího videa a ahoj.